Trojka. To jo. Brutál. Pojď se ukázat ten zpězetkava, tam kde si stojí a plnou nás čuby. Já jsem se díval tam nahoru. No tak co? Ukáž? Já maloru, jsem si to udělal. Funny. Před chvilkou. Kurva kova, kurva. No nic. Když tě dovka drží, tak to zkusím na zadní. Super to loučí. Jo? Na trojku zkusím. Nebo to je Tady máš pevné zase tady. co? Ty tu máš zase pevné. Ale krátké. Martin tam jezdí furt. No žádný, to je blbec. Tak nejsi na cestě, to je furt. Já už si jdeš tak mi hrát do piča, já tady vole už svůj během chvilky blátník. To čumí ten klitoris, tam to jde. Není to Passat? Ne, že? Marťan, ty vole, chytne do ruky to 2 pade, nebo ty pičuj, bude to sataní, vole. No vole. Pak budou nedělní enduro výšky, pičuj. Přímo. Ne, střaví, ty vole, tam jsou výjezdy, kamo, 100 metrů a tak. To. A je to brutál. Ty pičo, 1, 2, 3.